Lidi, dneska si editujeme spolu nějaký video, který mě někdo poslal, kámoš, tak se půjdeme na to podívat a editovat to. No takhle vypadá můj setup, tu už asi všichni vidíme. Víte co, kolik IT, check-ins, VG, krabička, PlayStation, repráky, Acer, Philips, jaký hry, nice boje. Teda lidi, jakože musím říct, že co mi poslal kamarád, jsem vůbec nečekal. Se jdeme na to podívat. Bro. On mi poslal tapetu. OK. Bro, on mi poslal tapetku, jo. No nic. A ještě se na něco budeme muset podívat. Hej, on mi editoval video, hej, já vám to říkám, že on taky začíná být gamer. Normálně. Čo drž. No, vidíte. On to má v dokumentech, jo. On mi tady dal heslo, který nemůžete vidět. Bro. Okay. Nějaký klip mi jsem poslal. To bych taky musel mít to prdel sluchátka. Escape. To asi za mnou. Taký papíry, že chci dosáhnout sorbiratu a tady jsem se psal. Tady jsem psal nějaký textíky prostě. Takže tohle je denní práce youtubera. A jestli byste chtěli další videa na gaming a vlastně na moje studio, budu to celý dělat, ale jestli mi trošku setup, trošku bude dobrý setup. Hej kámo, jako mu setup, jako je dobré, hej, já by se třeba mimo setupu dal jenom 6 10, protože má tady Acer, Philips, notebook, PlayStation, repráky, přesto natáčím, mikrofon, no mikrofon se jenom můžeme počítat, jsem stál jenom 500 no nic sabo. Bro, tak to jsem neřekl, no stál tu jenom 1500, protože byl asi z tému. Pak tady mám tu lehkou myšku a klávesku. Takže, tak. Jo a momentálně vám ještě řeknu, co to je Stream Deck. Stream Deck je taková věcička, že fakt jako streamujete, já jsem ještě nestreamoval. No ale když si prostě chcete nějaký věci různým složkám, tak se to prostě vyplatí. Jo a tohle byla denní práce youtubera, dejte like, odběr na to nečeká, vidíme se u dalšího videa.